Ne, já nechci hrát multiplayer. No, tak nic. Nebo? Já nevím. Já jsem vybral story mode, já nevím, co to znamená. Dobrý, no. Dobrý, tak jsem to musel restartovat a dám teď regular. Dobrý. Můžu tady pro jednoho? Jo, děkuju. Jsi tam vlezu? Dobrý, děkuju. 3, 2, 1. Dobrý, teda náskok. Teleporting. Chapter 1. Story mode, testing. Už mám grab pack hnedka na začátku. No, to jsem moc nemyslel. Okay. Ty beginning. No tak ale dobrý mlč a já už chci hrát. Halo? Já nic nevidím. Pomoc! Au! Tak to je best grafika, no. Ježiši, co jsem zase vybral. Nevím, já myslím, že to bude dobrá hra. Hi, my name is Lee, and I'm the head of innovation here at the Playtime Code Toy Factory. Nejdu. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more key aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is... Hi, my name is Leigh Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Code Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more key aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it. Já nedostanu své rukavičky. Co? No tak vy jste zlí. Proč nedostanu své rukavičky? Já chci své rukavičky. Halo. Tak nic. Dobré. Dobrý den. Georgie, kde jsi? Keep needed. A kde mám asi tak vzít klíč, který nikdy doslova není. Jsem ho sebral. Teda nesebral. 100 mil. Otevřeme. To nic není. Tady něco? Klíč. Dej mi.
Co mám tam taky? No to jsem já? Už já jsem myslel, že ty dveře jsou úplně malinký pro mě. Co? Aha. No, dobrý. No, tak ho tam strč. Jo. Ježi, zapnout elektřinu. Hezký zvuk. To byl fakt nejlepší zvuk, no. Ok. Ličky, jak to, že tady furt je? Divný. Já vím, je to extrémně zvyše, já za to nemůžu. Počkej, se otevřít to hlasa. Tohle má být jako sprint, jo. Jo, zelená tady už ano. Hecapek, co tady čumí na mě? Hej, Fla, co chceš? Čau, co je? Co to je za schovku zase? Ještě to je bunkr, hej? Wow. No dobrý, ale mě bunkr teďko nezajímá. Mě zajímají jenom ty baterky. Aha, on tady je klíč. Tak tohle je kámo extrémně zvyše hra. Kámo, jak může být tak extrémně vysoké? No to je možná i kvůli tomu, že mám vysoký altar, no. Co to je? No dobrý, já jdu radši pryč. Protože nechci vědět, co tam bylo. A proč tady Huggy Wuggy, hej? Jsem šel se špatnou cestou, viď? Já se budu muset jít druhou. Tak tu druhou, no. Aha. Dobrý, no. Aha, já jsem si počul klíč. Hej, ale oni tady prostě si potřebují jenom samý klíč, jako sorry, ale tohle je extrémně zvyše hra. Ale ok. Aha, oni tady jsou všude. Je ten pás funguje? No tak to ne, no aspoň něco tady funguje. Make a friend. A proč na to šlo? Aha. Pane bože, já tu tak káma, to můžu za chvilku. Dej mi klíč. Tohle, co jsem možná i hrál. Řekl jsem možná, ne, že jsem to hrál. No. Bludiště. Jo. Východ. Ne. Jau. Ne, ty chlupatej život. Chlupaťáku, prosím. Nech mě na pokoji. Snad jsem vybral tu správnou cestu. I think. Yes. Dobrý. Proč mám furt ten klíč? Ježiši, já už to tady můžu hnedka přeskákat normálně. No, radši to přeskakovat nebudu, protože já nechci riskovat, že umřu. Dobrý. Jo, jsem to zase seká, dobrý. Když tohle spíš vypadá jak backrooms. Nebudu lhát. Ale vypadá to zase extrémně zvyše, to taky nebudu lhát, no. Čau. A? Můží? Dál? Ne? Tak škoda, no. Proč nemůžu jít dál? To je zlý.
Ale mě to nezajímá. No chci pustit ven. Nechci pustit ven, dělej. Běžme. No, tak nic, no. Dobré, já jsem se musel odpojit a napojit znovu to. Ty čekej, mám Gradpack. Jo! Co je? Aha. Počkej, co to je? Já nevidím. Hej, to je absolutně jiný. To je jedno, mám Gradpack. Ne, ale prosím, nechte mi ho. Buďte tak moc hodný. Aha, já ho tady doslova budu potřebovat. Hej. No. Však si Magor. A čím jsem se tam měl vytáhnout? Jako kvůli tobě jsem výkon spadnul, jestli nevidíš. No. Ježíši, pane bože, mě umře mozek. Prosím. No tak horší jsem ještě neviděl, to vám řeknu. Může mi tam barel? Tak nic. Polož to, mám go. Dej mi klíč. Mám klíč. Jau. Jau. Jim mi dát, vole. Já to chci spustit, ale... Tak nic, no. Střílím. Střílíš? Pane bože. Já z toho za chvilku umřu normálně. Dobrý, otevři mi. Dej mi to. Teda. No, hurá. Ježiškam, pane bože. Yo, what the hell is that game? Dobrý, to nechám být. Já nevidím. Pomoc, já nevidím, já jsem slepý. Dobrý, už vidím. Ukáž dveře. Nedá se otevřít. Wow. OK. Tady dám jednu. Aha. Tak nic, no. Nebo nemám tam dát nahoru červenou? Ani hovno. Uhni. Takhle, aha. Co udělat? Je ty NPCčko nechtěl bys mi náhodou pomoct? Tak asi ne, no. Je dobrý, ale přestaň už. Já chci nahoru. Pomoc! Dobrý, jsem nahoře. Zase nevidím. Jak jinak? Už vidím. Kam utáš? Dobrý, snad se to otevřelo, protože já už nechci. Jo, dobrý. Jak ne? Mě to nezajímá. Otevři to. A jak to, že mi to nejde? Ježiši, vy jste zlí, normálně. Proč tam musím chodit? To mě tady nezajímá. Mě zajímá jen to, proč mi to nefunguje. Nemám jít náhodou s tebou do té ventky, nebo co chceš? Nechápu tě, ale to. Aha. Tak, ale ty jsi úplně zmetek, jak jsem se toho, jak jsem to měl vědět. Tak nic, no. Tak nic. Dobrý, běž už. Sprintu vůbec. Ježiši, já jsem celou dobu mohl sprintovat, ale já prostě jak idiot prostě jsem nesprintoval. Pak nejlepší, no. Ale otevři mi. Otevři. Děkuju. No,
střílej. Dobrý, no. Okay. Dobrý, skáču. Uí. Ne. Tak nic. Jau. Hej, ale to bolí. V pohodě, no. Kde jsem? Já nevidím. Kámo, tohle není bezpečná. Je to skuzavka. Dobrý, běž, sprintuj, všechno. Dobrý. No, tak co mám udělat? Power. Dobrý, pojď. Bum. Pojď. Bum. Ještě tady power upnout. Tak. Hotovo. Jo, ty se dveře otevřely hnedka automaticky. Tak běž. Běž, sportově, běž. Sportovče. Moje ruka! Hyborka se tady ani neukázala a normálně mi ukradla ruku. No tak vy jste ale fakt hovada. Jo, dobrý, jak mám vidět teďkon? Jo, dobrý, aha, děkuju. Asi, já nevím. No a kde co mám dělat? Jo, asi mám jít nahoru. Ne, dělám si srandu, já vím, kam mám jít. Dobrý? Páku. Asi. Halo? Jo, aha. Mám tady interakt, akorát, že to nejde vidět. Tak to jak rychle se to otevírá. Můžu jít sem? Nebo sem? Nebo nikam? Nebo já nevím, kam mám jít. Aha. Wait, what? Ne, já nemám svoji ruku, ale... Co? Tak to je scam. Welcome to musical memory. Dobrý. Tak co máte? Advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will Už tady nic show, není. and you must recreate the exact sequence Hlavně, že tam jsou otevřené dveře, viď? around you. Chytrolína. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's Já all. mám. Good luck. Dobrý, manču, já chci hrát. Pác, bumbác. Chci už hrát. Červená. Jede dolů? Jo, jede. Úplně pomalu. Dobrý. Bílá. Aha. Kde je žlutá? Aha.
jsem debil. Hey, yo, chill, man. Nechně ty strániku. Co se stalo? Wait, help me, pomoc! Dobrý no. Pomoc! Puste mě ven! Já tak koukám takhle. To rozpadlo. Haló. Pomoc. No tak nic. Tak nic. Proč mě trestáš takhle? Našel jsem další hru. Ne, to je pro třeba, chci pro jednoho, ale... Jo. Ne. Jo. Stihl jsem to. Hurá. Chapter 1. Snad to bude snad to bude nějaká normální hra. Ne, zase nějaká zvyše. Zase z tému, než zvyše. Spíš z tému. Dobrý. Kámo, ale čekaj, to vypadá dobře.
Aha, jak tak koukám, tak zase říkám, no. Dobrý, může to být lepší než tam ta hra z tému. Uká? Vláčky tady dneska nejsou. Jo, zase ventilace. Ale ventilaci nechci jít ani. No, vidíš. Já chci ven. Dobrý, v pohodě, no. Dobrý, tak jdu zpátky. Po krabicích. No. Snad jsem se to napsal správně. Protože já se tam nehodlám vracet. A proč tady nejsou dveře? Recepce. No, welcome, no. 9, 2, 5, 8. Prosím. Jo, hurá. Přidej krumpáč. No dobrý. To je jedna, já se tak beru. Můžu? Nevím, nahrou sem. Mám krumpáč. Že? Tady ani žádný dveře nejsou. Ha? To je jedno, mám klíč, druhý klíč. Můžu zavřít? Tak ne. Já si řekla, že ne. Čekaj, je to tam potom, který potřebuju. On je ten šerej, ale to je jedno. Aha, už vím, proč potřebuji krumpáč, abych to tady mohl to rozebrat. Můžu otevřít už? Dobrý den. Čau. Tohle, co tady děláš? Můžu jít? Ježiši, kámo, no tak to je strašný. Kámo, když tady ani nejsou dveře. Jo, tlačítko, ne? Proč je žlutý? Hej, pomoc! Já se bojím. Reálně, já se bojím, co se tady stane. To je červený, nevím proč. To nebudu strávit celý rok. A proč tady židle? To bude, můžu dělat něco jiného s tím tlačítkem. Haló? Nechápu, co s tím je, ale já asi jdu. Aha! Na to je timer. Aha, no tak takhle. No tak to ne. Jednou už jsem venku. To bude něco hroznýho. Co to je? Aha, já se tam musím teleportovat. Můžu to vzít? Ježiši. To jsem moc nechtěla. Můžu jít dál? Aha, já musím najít klíč. Ne ty baterky. No tak to mě zajímá, kde teda najdu klíč. Můžu otevřít? Nemůžu. Tak jako najít klíč, no tak to... Jo, aha, dobrý. Klíč tady, v pohodě. Otevři. Otevři mi vrátka. Děkuju. Sorry, ale to je fakt hrozný. Hej! Co to jako teďko mělo být? Jako...
sorry, ale jako co to mělo být? Dobrý.